Ahoj a vítejte u dalšího videa. A v dnešním videu si budeme na novou komunitní výzvu, která je momentálně v GTA Online. A později se taky podíváme na to, kdy vyjde nový update do GTA Online. Pokud se vám video bude líbit, tak určitě můžete dát like nebo odběr a my už jdeme na to. A začneme tou novou komunitní výzvou. Každý listopadový týden se zaměříme na jiný heist v GTA Online. Přičemž tento týden se do centra pozornosti dostanou sluncem nasáklé břehy Cayo Perica, které odstartují novou měsíční komunitní výzvu. Poté, co jsme minulý měsíc sledovali, jak komunita GTA Online zdecimovala hordy zombie v North Yankton Nightmare Community Challenge a více než pětkrát překonala loňský cíl v Doomsday Scenario Challenge, nemůžeme se dočkat, až uvidíme, zda se vám podaří překonat nejnovější výzvu. Kolektivně ukrást 20 bilionů GTA dolarů. A to od teď až do 4. prosince. A to dokončením vybraných heistů. A ty heisty jsou Fleece a Job, Prison Break, Human Labs Raid, Series A Founding, Pacific Standard Job, Doomsday Scenario Act 3 a ano, Act 1 a Act 2 se do toho nepočítají. Jako hlavní důvodem je, že Act 3 je taky nejdelší a Act 1 a Act 2 můžete dokončit během pár minut. A to se Rockstarům asi úplně nelíbilo. A taky dále se to počítá Casino Heist a taky Cayo Perico. Pokud tento cíl úspěšně splníte do 4. prosince, tak získáme exkluzivní odměny. První odměnu nám už Rockstaři ukázali a je to tahle Pacific Standard bunda. Mám pocit, že mě podobnou nebo dokonce stejnou bundu už Rockstaři rozdávali před 2 lety, ale stále ta bunda vypadá pěkně a hlavně to není jediná odměna, kterou získáme. Podle slov Rockstaru získáme dvojici z brusu nových překvapení a taky včetně nového vozidla do GTA Online. A hráči spekulují, že to může být klidně tohle nové auto a tohle nové auto jsme mohli vidět screenshotu na nový update. A hráči si taky myslí, že to je nová verze Benchy. Jsem taky zvědavý, jestli to auto bude jako opravdová odměna, anebo to bude taková odměna, že to auto bude ve hře, ale to auto si stejně musíme koupit. Ale jo, určitě tento týden vám taky doporučuji naštívit Cayo Perico, kde se tento týden nachází Panther, ale bohužel pouze jenom jednou. Ale stále minimálně můžete odejít s 2 miliony. Dále je taky ve slevě i kosatka. A týdenní výzva se taky nachází na Cayo Perico, kde stačí dohrát Cayo Perico bez toho, abyste umřeli a získáte 100 000. A fajnový tenhle klobouk. Ale to bylo pro tu komunitní výzvu všechno a teď se jdeme podívat, kdy teda vyjde ten nový update. Samozřejmě Rockstaři nic ještě takového nepotvrdili, ale když půjdete na stránky GTA+, tak si všimnete, že GTA+ benefity budou končit 9. prosince, což 9. prosince je v pondělí. Jako pokud GTA+ nemáte a nějak se o to nezajímáte, tak vám to stále nemusí nic říkat. Ale problém je, že GTA+ se normálně obměňuje ve čtvrtek, ale ne každý týden, ale jenom měsíčně. A to pokaždé ve čtvrtek. A vždy, když vychází nový update do GTA Online, tak GTA Plus benefity končí v pondělí. A to se právě momentálně děje i teď. Takže je skoro 100% jistota, že 10. prosince vyjde nový update. Což je právě i úterý, kdy taky normálně updaty vycházejí. A takhle to funguje od té doby, kdy Rockstaři představili GTA Plus. Ale jo, to je pro tohle video vše. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Berte se za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak pod tohle video můžete dát díky, anebo se můžete stát členem. Jako je Big Homie Klaus Vlíšek a Jiří Páták. Jako je Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulldozer, Vybránek, Štěpan Hip a Alex. A Little Miss, Pegasus, Hulbkáš, Tomáš Petr, Jiří Hejtman, Real Contact Streams, Samuel TV a Matik. Díky Homies, mějte se a ahoj.